Takže sešlo se vás tady spousta, prosíme tedy rychle, aby se na všechny z vás dostala řada. Já bych se chtěla podělit se svojí zkušeností, kterou jsem zažila si předevčírem, když jsem byla na adoraci ráno. A na konci té adorace jsem se hrozně rozbrečela štěstím, což se mi v životě ještě nikdy nestalo. Protože jsem si uvědomila, kolik mi Pán dává milostí tady za ten týden, za celé ty prázdniny, za celý ten rok. A při té adoraci se četl žalm číslo 139 a bylo tam napsáno, jak si vážím divu, které konáš, Bože. Nesmírný je jejich počet, četl bych je, ale je jich víc než písku. A tak bych vám to chtěla předat a abychom se společně mohli radovat z toho, kolik nám toho Pán dává a společně se za to modlit. Tak děkuju. Takže já bych vám všem tady chtěla poděkovat za spoustu krásných nových zážitků, včetně tady moderátorů. Byli jste skvělí, úžasní úplně. Byl to ten jeden z nejlepších týdnů, co jsem kdy zažila. Velmi vám děkuju. Taky díky. Taram. Tak já bych se s vámi chtěla podělit hlavně o to motto, co nás tady vede, nebojte se. Já jsem vlastně jela úplně sama, bez jakýhokoliv kamaráda a byla to pro mě jako velká výzva. Bála jsem se, jako jestli tady poznám někoho novýho, abych tady nebyla sama. Tak hned na začátku v Praze jsem poznala Fandu a Anešku z Budějovic. Jim zatleskejte jenom chvilku, prosím. Děkuju. Ti mě mezi sebe přijali, takže jsem poznala dva lidi. A pak, když jsem sem přijela, tak jsem poznala několik dalších lidí. Bylo to neskutečně krásný slavit s váma všechno, co jsme tady prostě prožili. Děkuju vám, prostě miluju vás, miluju Boha a nebojte se vkročit do světa. Ahoj, já vás tady zdravím. Já jsem se chtěla, přišla jsem se podívat o tom, že jsem tady prožila Velikonoce a to doslova. Od středy mi tady bylo špatně a postupně se to zhoršovalo. V čtvrtek se přidali další obtíže, v pátek už jsem skoro moc nejedla a nešla jsem s vámi ani na kopeček, což mi bylo líto. A v sobotu se to právě začalo nějak, už jsem byla klidná, už se to šlo zlepšovat, což je bílá sobota, že? A dneska jsem poprvé spala až do doby, než nás přišli zbudit, takže já mám dneska slavnost. A nesla jsem to za svoji kamarádku, která za chvilku má první časné sliby na Karmelu a svoji kmotřenku Lucku, kterou tímto zdravím, protože je nemocná a nemohla sem na setkání přijít. Takže i na setkání v létě lze prožít Velikonoce a Bohu díky za to. Mně se to líbí úplně všecko, ale nejvíc ze všeho jedna věc. To, že všichni jste a všichni jsme prostě Boží. Tak já chci poděkovat třem konkrétním lidem, a to mým spolubydlícím a jejich bratrovi, za to, že jste mě přijali. No a potom všem organizátorům, kteří zajišťovali diety. Děkuju, bylo to výborné. Já vás všechny zdravím. A jenom bych se s vámi chtěl podělit, že teď kolikrát v životě mám dost těžkých rozhodnutí a není pro mě všechno snadné. A chtěl bych říct, že když jsem tady přijel už první den, tak jsem se tady mezi váma cítil jako doma, jako v Božím domově, kde je spousta klidu, štěstí a lásky. Tak bych vám za to všem chtěl moc poděkovat a hlavně Bohu, který je tady s náma. Děkuju. Já vás všichni zdravím. Já patřím do farnosti Svatý Kopeček.
takže vlastně jsem strašně ráda, že jste všichni přišli na kopeček a celkem často tam zažívám různé západy slunka a mám je hrozně ráda, protože jsou vždycky takové, hrajou všemi barvami a strašně mě mrzelo, že vlastně v ten pátek ten západ nebyl takový, jak jsem si ho vysnila. Ale včera, jak byla ta vigílie, tak jsem seděla tam někde nahoře a měla jsem přímo pohled na kostel svatého Michala tady a za ním byl úplně nádherný západ slunce, takže vlastně to byl ten vysněný západ slunce, který měl být na kopečku, ale vlastně byl tady a jsem za to strašně ráda. Já bych chtěl teda poděkovat organizátorům a pořadatelům za výborně zvládnutou akci, potom obou dvou moderátorům za jejich humor, Michaelovi za informace, humor a konečně někdo, kdo má taky problémy s krvácením z nosu. Já bych se s vámi chtěla podělit o takový svůj zážitek. Vlastně nějakou dobu před setkáním jsem prožívala takovou životní zkoušku, krizi svojí víry a setkání bylo pro mě velkou nadějí, že se to konečně může nějak změnit. A chtěla bych vyjádřit tady veřejně ten velký vděk vlastně Bohu, ale i tady vám všem, že se to konečně začalo měnit k lepšímu a Bůh se mi začal zase ukazovat. A fakt opravdu velký podíl na to máte tady vy všichni, takže moc vám všem děkuju. No, tak já myslím, že je to tady velmi pěkné. Já osobně jsem potkal mnoho úžasných mužů a žen a lidí. A hlavně jsem tedy rád, že poslední den, kdy máme odjíždět, se mi splnilo mé velké přání, že mohu mluvit tady na pódiu. Děkuji. Tak ahoj, já jsem Kačka a chtěla bych se s váma podělit o zkušenost. Já jsem totiž nemocná, mám totiž sluchový postižení a chtěla bych vás moc poprosit, abyste se modlili za mír, protože denodenně umírá tolik nevinných lidí na světě. A já strašně moc pláču, že tyto lidi umírají. A taky děkuji tady Jendovi, že se tady o nás tolik stará. A taky panu biskupovi Vokalovi, který mě bizmoval. Díky moc. Ahoj. Já bych chtěla moc poděkovat Maltéské pomoci a panu Michalu Umlaufovi za to, jak krásně připravil bezbariérovost pro nás všechny vozíčkáře, co tady jsme. Pak bych chtěla poděkovat klukům z Křižanova za pomoc při poutí na svatý kopeček, jak mě tam dotáhli pěkně, díky kluci. Rozhodně taky chci poděkovat svému kamarádovi, asistentovi, Martinovi Rácovi a taky Káťu Uhlířové. Martin je tady na pódiu, tak mu zatleskejte. A taky chci poděkovat Bohu, že jsem tady mohla být. A zdravím babičku a maminku. Čau. A tatínka. Milí mladí přátelé, jsem rád, že jsem se také do té fronty dostal. Tam dole je ještě veliká fronta, která určitě už se nedostane a vy byste možná všichni tady chtěli být tak velmi stručně. Chci poděkovat Pánu Bohu, což všichni děláme a budu mu děkovat i dnes a zítra každý den za toto setkání Olomouc 2017. Je to úžasné. Pro mě, který mám na starosti mládež a věřte, že to chci dělat opravdu před Bohem zodpovědně, tak pro mě je to taková veliká radost vás tady vidět teď. Já, když se za vás modlím, tak se modlím tak trochu anonymně. Říkám,
Pane Bože, chraň ty 2,5 milionu mladých lidí v České republice. A teď tady aspoň těch 6,5 tisíce vidím konkrétně. Dívám se do vašich tváří a mám z toho velikou radost, že bych chtěl poděkovat Bohu, paní Marii a svatým a všem ostatním pořadatelům, tady to je samozřejmě. A poslední taková věc, teď přijdeme domů, budeme hořet jak úplně, nechci říct jak kostel v gutech. Myslím, že mě to napadlo hezké přirovnání. Když už jsem použil tento obraz, tak prosím vás, ať po vás potom nezůstane spáleniště, jo? Takže prosím vás, buďte připraveni, že tu milost, kterou jsme tady dostali, ta v nás poroste jako semínko a za 10, 50, 100 let a ve věčnosti přinese ovoce. Tak s tím počítejte a aby vám ta radost zůstala co nejdéle, vám chci popřát a abyste ji stále oživovali. Díky. Dzień dobry, ja jestem z Polski i chciałabym w imieniu naszej polskiej grupy, która przyjechała tutaj do Ołomuńca, bardzo podziękować, żeście nas tutaj zaprosili. Przeżyliśmy tutaj niesamowite chwile, których na pewno nie zapomnimy. Bardzo dziękujemy. Moc dekuj! Tak já bych chtěla všem moc poděkovat, všem, co stali tady na jevišti a říkali svá svědectví o Bohu a myslím, že je to velké povzbuzení pro nás všechny. Děkuju. Tak ahoj, děkuju, že jsem tady mohl být. A především bráchovi a švagrovi, u kterých jsem byl ubytovaný. A mně se tady líbilo a zdravím všechny diváky televize Noé. A zdravím a posílám pozdrav do Prahy. Děkuju. Tak my vám všem chceme poděkovat, kteří jste se nebáli a přišli sem k nám na pódium. Omlouváme se všem, na které nevyšlo místo, oceňujeme vaši odvahu a rádi si to pak v backstage vyslechneme všechno. Ale nyní již přichází čas, aby jsme se posunuli dál v programu. V tuto chvíli se s vámi musíme rozloučit. Přesně tak. Je to tady a my vám děkujeme, že jste tu s námi byli. Přejeme vám hojnost Božího požehnání. Radujte se, nebojte se. Přesně tak. Přejeme vám šťastnou cestu domů a těšíme se s vámi na viděnou někdy na nějakých dalších akcích. Tak jo.